Ahoj, děti, podíváme se na dělení číslem 1, strana 18. Nejdříve si přečteme úvodní pergamen. Když dělíme číslem 1, dělené číslo se nezmění. Tak na to se musím podívat. 0 děleno 1 rovná se 0. Aha, 1 děleno 1 rovná se 1. 2 děleno 1 rovná se 2. Takže když dělím jakékoliv číslo, jedničkou, výsledek je stejný. 3 děleno jednou rovná se 3. 10 děleno jednou rovná se 10. Zajímavé použijeme cvičení. První přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu A. Máme sedm jablek a rádi bychom je dali do jednoho košíku. Kolik jablek bude v košíku? Myslím, že tohle bude velice jednoduché. Počet jablek, informace je zde, sedm. Počet košíků dali do jednoho košíku. Jeden. Znázorníme jeden košík. Ano, 6 a 1, jablek. No tak kam bych je nám dal, když tady mám jenom jeden košík? No dám je tam všechny. Mám jich sedm, tak jich tady sedm bude. Sedm, rozděleno do jednoho košíku rovná se 7. Kolik jablek bude v košíku? V košíku v předložka, velké písmeno na začátku věty a píšeme předložky zvlášť v košíku, ko, šměká souhláska, košíku, kosiku, košíku, bude bude sedm jablek. Jabl, jablek. Abych tam měl správně ty písmena. Jablek. Tečka na konci věty. Tak to bylo jednoduché. Znázorněno, vypočítáno, kolik jablek bude v košíku. V košíku bude sedm jablek. Hotovo. Dejte se do toho.